Ve druhé minutě Šumperk se ujímá vedení, gól střílí Šumperák, pravá smysl. Rachna kachna toto letělo, Jakub Hruška, to byla rána jako z děla. Bohužel k bráně nedoletěla. Daniel Čapaj vyslal svoji jedovku. Jinak bych chtěl podotknout, že hlediště se nám začíná plnit. Mým odhadem tak 30 fanoušků tu bude v aréně, což je jeden z rekordů této ligy. Rozehrávka klasicky na piču. Nebudem pískat zakázané uvolnění. Rozhodčí to chcou mít rychle za sebou. Touč, střela Filipa Paličky jde mimo 3 tyče. Man, tlakem a dává gól! 2-1. Ale teď ta malá šarvátka. A Juříček to není hráč, který by se rád pral, ale Lukáš Jirgl, to je agresor, jak má být. Tak, zbytky nic nebude, Lukáš se posral. Osekává a tak tohle byla kozička jak z učebnice. Myslím si, že za normálních okolností by se Jakub Beral nechala i ošetřit, že dneska nejsou pěkné ošetřovatelky, jak bývá zvyklé, dneska jsou tam ošetřovatelé. Ano, to byl velmi dobrý postřeh, Roberte. Adam Toman teď tam mává na diváky, ukazuje fakáče na... No. Teď Robert mě tady ošahává. No, to si nech po zápase, Roberte. Bojuje o hat-trick a je... Byl to... Oh, tak tady Robert ukazuje velmi vulgárně, že byl gól. Pro fanoušky. Tyčka! Zvoní tyč! Tak velmi vykoupal Daniel Čapaj, Bárače nahrál, vrátil a je to gól! Tak to je gól do Zlatý Heldy! Tak to byla hokejová nádhera! Daniel, Jakub Beral si teď dovolil krásnou parádičku pro fanoušky, kterých je tu dneska velmi vela. Sami vidíte, skoro vyprodáno až na pár volných místeček. Krásná vlaštovka Romana Hrušky. Ta měla v oči. Pavel Daciuk pořád žije. Pro fanoušky. Tak to byla krásně zakončená akce. Ano, Roberte. Kuba Palacký na Adama, Adam z první na Lukáše a Lukáš Jirgl zakončovatel této akce. Krása. Adam Toman ukazuje, že taky umí nahrávat krásné přihrávky. Adam Toman teď vybojoval akci pro Jakuba Palackého, který taky skóruje dnes po 4 asistencích. Dáme do jedné nohy. Tak dáme, Roberte. A sponzor pořadu Bonaqua. A hlavním sponzorem je květinářství u stadionu Lenka Pechová. Děkujeme. Nechci dělat reklamu, ale teď jsou ve slevě růže. Tak mám na to talent, že jo.